Dobrý den, vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího pokračování našeho pořadu Za hranicí. A jsem velmi ráda, že mohu mezi námi přivítat báječného hosta, na kterého jsem si už dlouho myslela, ale je velmi zaneprázdněn, tak se mi to povedlo až nyní. Takže o to jsem šťastnější, že přišel do naší televize pan architekt Jan Kasl. Já ho trošičku představím. Kdysi býval primátorem hlavního města Prahy, vy si ho určitě také pamatujete, protože tak hezkého primátora jsme ještě neměli. Vy jste tam byl nejhezčí primátor, který vůbec byl. Ale já vás znám teda i jako architekta a vůbec jako velmi příjemného a skvělého člověka. Takže začneme úplně od začátku, aby se s vámi taky seznámili naši milí televizní diváci. Jaký jste byli jako dítě, jak jste se vůbec stal architektem? Vůbec, co vás to napadlo, že se stanete architektem? Tak já jsem jako dítě projevoval takový ty klasický touhy kreslit po všem, co bylo po zdech. A zajímaly mě autíčka a ten obor techniky, ale že bych šel na architekturu, to jsem skutečně dlouho neplánoval. A mojí vášní nebo tím směřováním se stala novinařina v roce, ovšem ne úplně šťastné, v roce 68, 69. A otec, oba naši rodiče z toho byli zoufale nešťastní, říkali, ty jsi se zbláznil, studovat novinařinu, já měl končit v roce 70 gymnázium, střední SVVŠ, střední školu, všeobecně vzdělávací. Ano. A táta měl z vojny spolužáka pana architekta Houbu, který učil na technice, na fakultě stavební se to tehdy jmenovalo. A říkal mi, tebe vždycky zajímalo to stavění, tak pojď si tam podívat, že jsme domluvil sezení a já jsem po 2 hodinách odcházel jako jednoznačně zanícený budoucí student architektury. Pan profesor mě přesvědčil, že to je to nejlepší, co můžu dělat. A já jsem tomu od té doby podleh propadl a nikdy bych tu profesi neměnil za jinou. No ale vy jste byl architektem v takové složité době. Tomu říkáme taková šedivá doba. Jaké to bylo v té době být architektem? Buď to jste si mohla vybrat jít do nějakého velkého ateliéru, mít případně onu průkazku členskou, červenou knížku a dostat se k nějakým větším stavbám. A nebo se někde zašít takzvaně, dělat po večerech melouchy přes architektonickou službu, abyste uživila rodinu, což jsem dělal já. A nějak přežívat prostě. Přežívali jsme v podniku družstevní projektový ústav DRUPO se jmenoval, kde se sešla bezvadná parta lidí, ostatně několik komunálních politiků tam odsud podchází. Pracoval tam David Vávra, herec, architekt, kterého jsem měl ve skupině. Užili jsme si vlastně tu šedivou dobu v tom vnitřním disentu, v takovém tom uzavření se sami do sebe docela v pohodě, bez členství v komunistické straně, bez práskačů, bez lidí, kteří by nás tam rozeštvávali. Vlastně taková jako uzavřená sestava v absurdním světě, kde se ty výstupy dávaly do šuplíků, ty studie se nerealizovaly, v zásadě jenom nějaký rodinný domky se mohly stavět, nic jiného. A věnovali jsme se rodinám, já jsem splodil 3 děti, 3 dcery bezvadný, takže jsme se aspoň užili trošku s tou rodinou a žili jsme takový ty životy jako dovnitř. Máte na tu dobu nějakou stavbu, kterou třeba dneska ještě máte rád? Jako máte takovou hezkou vzpomínku profesní? My jsme se dostali přes tu architektonickou službu k JZD Račetice, což bylo severočeské družstvo kousek od Kadaně, kde byl velmi progresivní předseda, který měl vzor v tom známém Slušovickém zázraku. A snažil se něco podobného tam taky zařídit, zajistit přes cibuli, přes zeleninu, hlavně cibule račetická je velmi známá a potřebovali dostat mladí lidi do toho území. Takže jsme pro ně navrhovali s mým tehdejším šéfem a pak už i sám takový jako lokalitu rodinných domků. Tehdy se podporovaly řadové domky, protože to bylo úspornější, dávaly se na to příspěvky, stavilo se skoro zadarmo, pozemky byly zadarmo od státu. Takže jsme tam stavili asi 630 domků, takový sídlišťátko, který se snažilo vypadat přece trochu jinak. Už jsem tam nebyl dlouho, možná 20 let, nevím, co se z toho stalo dneska. Ale v tu dobu jsme na to byli docela pyšní, že to bylo přece jenom něco jiného, než ta paneláková šedivá bytovková výstavba. To já se tam jdu podívat, jsem nikdy ani neslyšela. A pak ještě domky, jedny domky ještě na fakultě, tam zase byl předseda, co to bylo, MNV, pan inženýr, no, teď už ho nedám dohromady, to je jedno. Který chtěl postavit taky výstavbu, aby tam přilákal mladý do Mrače. Mrač u Benešova. Mrač u Benešova.
A protože nějak se znal s někým z fakulty, tak říkal, fakulta tehdy stavební ještě, nějaký šikovní studenty, tak já s kolegou Namyslovem jsme byli doporučeni, tak jsme začali tam projektovat 10 rodinných domků pro místní občany, taky to byla řadovka, 2 skupiny, 6 a 10 domků. No, myslím, že na tehdejší dobu to nebylo tak špatný, dneska se na to díváme trošku jako schovívavě, ale vyšel o nás článek v Mrači se na architekty nemračí. Tehdejší šéfredaktor Jiří Novotný se takovým jakoby skoro až bulvárním titulkem nám udělal trošku medvědí službu na fakultě, protože se nám jako samozřejmě všichni hrozně smáli. Byli jsme trošku za ty exoty, ale fakt, že jsme měli realizaci postavenou během vlastně studií, ještě někdy ve 4. ročníku se to postavilo. Jak vy jste bydlel se svojí rodinou jako architekt? Já jsem se narodil a žil jsem a zase žiji v Bubenči, ale se svojí první manželkou jsem žil 24 roky, 25 let na Malé Straně. A to tak, že jsme si vlastníma rukama za vlastní peníze budovali takzvanou tu přestavbu bytu, který nebyl k bydlení, opuštěný byt po starých lidech, kteří zemřeli. Tak jsme ho dostali jako mladí manželé k úpravě paragraf 19a, nebo jak se to jmenovalo, prostě vlastním nákladem od OPBH, udělejte si to. Tak jsme měli nejprve 2+1, pak 4+1 po spojení se sousedním bytem, který se uvolnil. Takže všechno vlastnoručně, všechno vlastní umem, cirkulárka, ruční pilka, barevné řešení, design, všecko samodomo. Žili jsme tam spokojeně, ten byt samozřejmě po těch 10-20 letech už začal být obnošený, ale už nebyla síla s tím cokoliv dělat, protože v roce 92 to dostal zpátky majitel, který dal jasně najevo, že se s nikým tam o nějakých kompenzacích bavit nebude, že nás tam bydlet nechá tak dlouho, dokud to půjde. Takže do toho by to pak začalo zatýkat a netekla tam voda. Prostě zůstala tam pak jedna z dcer, která se z toho stěhovala před možná 5-6 lety až a Bůh ví, jak ten dům dneska dopadá, ale bez investice trpí. Je to památka, je to ve Vařské ulici, je to těsně pod Petřínem. Krásný, tichý místo v zelení vedle rodiče manželky, takže jsme byli vlastně velmi dobře saturováni. Moje maminka se rozdělila na újezd, takže díky ní naše dvojčata třeba měli péči, vyzvedávání ze školky, z jeslí ze školky posléze. A návraty na Malou Stranu večer byly hrozně příjemné. Krása. A vy jste takhle zruční, že si umíte takhle lecos udělat vlastníma rukama? Neměl bych se chválit, ale v celku si dovedu věci zařídit. A jako fakt umíte třeba i stavět cihlu k cihle tak dům jsem nestavěl vlastnoručně, takhle své pomocí jsem nefungoval, ale přestavoval jsem, vybourával, stavěl, zděl, omítal a dělal si ty nábytky, pokládal koberce, tapeta, to takový ty běžné věci, no kdo za socialismu neuměl tyhle věci, tak kam se dostal, že musel platit nehorázný peníze. Ano, ženský šili, pletli, vyšívali, to já přesně dělala tak, taky, ano. Všechno jsme dělali doma, že? Nebyly žádné služby a šlo nám to a neříkám, že jsem na to pyšný, že ty věci asi by bylo jednodušší a bývalo výhodnější si koupit a vydělat si na ně, ale ono si na ně ani nebylo kde moc vydělat, takže vlastně své pomoc byla docela vítaná. A vy máte teda 3 dcery v prvním manželství? Dceru a dvojčata, všechny 3, tedy ženy, dneska už vdané, matky. A šla některá z nich ve vašich šlépějích? Dá se říct, že jedno z dvojčat, Sandra, je nejblíž mý profesi, protože vystudovala stavební fakultu a je z ní kostkonzultantka, pracuje ve firmě, která se zabývá oceňováním staveb, řízením staveb a nakonec ale se vlastně vrhla na to dneska velmi módní a možná i velmi důležité téma, to jsou zelené stavby, oceňování těch staveb z pohledu energetické úspornosti, výhodnosti. Dneska žádný investor si nedovolí tu stavbu stavět či posléze pronajmout, když by nesplňovala parametry takzvaných různých kritérií LEED, BREEAM a podobně se to jmenuje. A ona tohle všechno umí hodnotit, je velmi šikovná i v angličtině, jezdí na školení, na semináře do Británie a myslím, že z ní v té práci mají radost. A já taky samozřejmě. A ty druhé 2 dcery, co dělají? Nejstarší Laura ta pracuje v eurokracii v Bruselu, ta byla velmi jazykově, myslím, taky talentovaná, takže sama si tam našla práci po té, co vystudovala andragogiku, další vzdělávání vlastně dospělých na Filozofické fakultě. A našla si tam práci nejdřív v nějaké agentuře, která zprostředkovávala práci lidem z Evropy, italská agentura do Bruselu, pak udělala takový ty přísné zkoušky, co se tady dělaly do komise a má takzvanou áčkovou pozici, to bylo asi 95 Čechů, kteří tam tenkrát nastoupili.
a je tam už nejméně 7 let. Žije tam spokojeně, manžela má Senegalce, milej, báječný černoušek. A mají děti? A 2 krásné čokolády a 3 na cestě. Ježiš, no tak vy máte už tolik vnoučat? 7 celkem, tohle jsou 3, jen teda 2 plus 1 v očekávání. Niky, druhý z dvojčat, ta pracuje jako auditorka, účetní auditorka, tam má 2 děti, tam má teda páreček, jako Laura vlastně, a Sandra má 2 holky a můj vyženěný syn František, který od Terezy, a druhé manželky, tak ten má už dceru a další na cestě nějaké dítě, takže to vypadá, že nás bude brzy 9 v těch vnoučatech. No to teda blahopřeju. Kdo to dneska má? Penzijní reforma, co chcete, někdo musí vydělávat. Kdo to dneska má, to je úžasný. Jak to snášeli vaše děti, když vy jste se rozvedli? Protože já si pamatuju, když jsme kdysi dávno před lety dělali spolu rozhovor, vy jste byli taková jako dobrá rodina vždycky. Jo? A pak já vím, že vy jste se zamilovali, já znám vaši druhou ženu, která je skvělá, já bych se taky do ní zamilovala, být na vašem místě. Jak jste to vyřešil tohleto, jak to vůbec ty děti vzali? No, nebylo to úplně jednoduchý, zpětně se to samozřejmě s nás říká, ten vlastní stav bych nechtěl prožívat znova. Holky byly dost velký, už byly skoro dospělí, skoro. Ale přesto to bylo jako poměrně dramatické a myslím, že to trvalo vlastně několik let, než se ty vztahy normalizovaly a než se... Ostatně s bývalou manželkou taky to trvalo pár let, než se tak jsme schopni normálně potkávat. Zveme její maminku, která už je vdova, aby k nám přijela, bavíme se normálně, potkáváme se. Ale fakt je, že těm dcerám to chvilku trvalo, že každá si tu cestu nějak musela najít, musela pochopit, že prostě věci se můžou dobře naplánovat, ale nemusí se tak povíst. A láska, že je mocná čarodějka, že? Láska je hrozně mocná čarodějka. Ta dovede věci. Dovedu si to představit. Taky jsem rozvedená, takže vím, že ono to opravdu není to vždycky nejjednodušší. Ale vy máte současnou vaší manželku, kterou já teda znám. Ona je, myslím, potomek... Je vnučka Fernanda Peroutky. Je vlastně i v té profesi vlastně nejblížší, když dneska její synovec je taky novinář, takže vlastně tam je pokračování i v té mužské větvi. To je syn dcery. Teda její sestry, takže jo. Eva Bienertová, dcera Peroutková, měla 2 dcery, z nichž Káťa, starší sestra Terezy, se v tomto oboru nějak neexponovala, taky ona vůbec nemohla nic, to byly ty nejhorší léta, je o 10 let starší a tam měla skutečně zákaz, řekl bych i dochodit základní školu pomalu, kdyby to šlo. Kdežto Tereza už aspoň tu střední školu mohla udělat a hned po revoluci prostě i za cenu vlastně rozpadu jeho manželství se vrhla na novinaře. A já vím, že ona má i velmi úspěšnou dceru. Alžběta je moje další dcera, 4. dcera, když to tak vezmu. Fotografka, úžasná fotografka, pro nás nejlepší fotografka na světě, která fotí úžasné věci, začala dokumentem, reportáží, vlastně fotila hodně v novinách. Pak začala jezdit ven do těch divných zemí, různé konfliktní zóny, nárazníková pásma od Gazy po Cyberpass v Pakistánu. Naštěstí toho už ji opustilo, naštěstí ani nemá zaměstnavatel, který by tam nutil posílat, ani už nemá takový to puzení jet do těch míst, fotit ty výjimečný, extrémní, vyhrocený situace. A spíš hledá ty témata teď v normálním běžném civilním životě. A jestli v zahraničí nebo v Praze už je jedno, ale v tom civilním životě. A přechází, řekl bych, od té dokumentární fotky po hodně jakoby volnou tvorbu, uměleckou tvorbu až koláže a je to úžasný, vypadá to skvěle. Já sleduju tu její tvorbu, to je opravdu něco mimořádného, to je fakt výjimečný, to prostě originálního. To musíte mít v hlavě, to se nedá naučit. Jako opravdu ji velice obdivuju, protože to už dlouho nebylo někdo jako s takovým viděním, jako má ona. Takže to blahopřeju. Vy jste se podílel taky na její výchově, že jo? No tak já už jsem jí dostal hodně hotovou teda. Myslím, že babička její, která jí koupila první bakelitový fotoaparát Pionýr, má tu první zásluhu a pak že šla studovat na grafickou do Helichovy ulice. Tam já učím. A pak, že prostě to měla v sobě, pak, že prostě chtěla fotit, že si to vybojovala, že jako hodně mladá vlastně šla z domova, žila s přítelem, že se tomu věnovala, že prostě za cenu skutečně obětí, ona si prostě nevydělává moc na živobytí. To je velmi složitý se uživit jako fotograf, to je fakt komplikovaný. Dneska je to velmi složitá. Mohla by si vybrat jednoduchou cestu něčeho snadného, kde by někde v reklamce, to fungovalo, ale ona prostě myslím, že dělá dobře, protože to jednou někdo ocení, bude to...
Možná až historie to ocení, ale je to součást to se stává. českého kulturního pokladu, prostě ano. Její fotky, věřím tomu. A je to hezký, že Ferdinand Peroutka má takového pokračovatele. Měl by z toho dědeček určitě, a pradědeček vlastně v jejím případě by z toho měl určitě obrovskou radost. Jak děti vaší druhé ženy vás přijali, když jste se objevil v jejich životě? No, to myslím, že bylo poměrně jednodušší, protože oni už žili asi 6-7 let vlastně sami s maminkou. Naprosto chápu, proč Tereza udělala, co udělala. Znám jejího bývalého muže. Má velkou rodinu, on má celkem asi 6 dětí, s mnoha partnerkami, asi 4. Stýkáme se taky, je to v zásadě dneska milý člověk, ale chápu, proč Tereza musela odejít a že odešla s dětma a ty děti říkali, maminko, dobře děláš, jako, že ty děti jako tý mamince nic nevyčítali. A já jsem se snažil prostě se jim věnovat stejně, jako se nedělat rozdíl mezi těma svýma a nevlastníma. A myslím, že máme výjimečně dobrý vztah. Aspoň z mé strany tedy. A já nemám důvod si nemyslet, že i z jejich strany. Ale jako to je skutečně to vás šlechtí, že dokážete mít jako opravdu v té rodině i přes tyhle ty všechny věci dobré vztahy. To je mimořádný, to se málo komu podaří. To mi nepřijde nějak výjimečný, spíš je to otázka jako velkorysosti, prostě nebýt úzkoprsý a nehlídat si svoje, ale prostě potřebuješ, tak si vezmi, nebo tady ti koupíme, když je potřeba, nebo... Ale zase opačně, Alžběta mě prodala svůj byt, který měla ze stavebního spoření, rozešla se, šla bydlet jinam a prodala byt a ty peníze mi půjčila, protože já jsem se vrátil do profese v roce 2007 na konci, vlastně, kdy přišla krize. A z firmy, kterou jsem chtěl jako studium, jakoby takové exkluzivní projekty začít dělat s přáteli z Británie, kteří to budou financovat, tak tam přišla krize první, ty řekli konec, kohoutky se zavřely a já jsem najednou měl všechno nastartované, žádný peníze, žádný kapitál. A ta firma se nedala ani zavřít ze dne na den. Takže jsem dostal od Alžběty 2,5 milionu, který skoro už jsem je všechny vrátil. To je velkorysost, kterou jsem taky nepoznal moc lidí. To je ale opravdu krásný. A jaký to vůbec bylo, když jste se po letech, když jste vlastně dělal primátora, byl jste v politice a vrátil jste se zase do profese, jako to musí být strašně složitý tohleto. Je to tak, protože samozřejmě záleží na době, kdy se vrátíte. Já jsem tu nejlepší dobu jakoby prošvih tím, že jsem byl v té opoziční politice 4 roky a pak jsem rok se snažil pomoct kamarádovi za to, co pro mě on dělal v minulosti, tak jsem rozbíhal jeho školu, vyšší odbornou školu. A když jsem se konečně odhodoval, že architektura je to jediné, co fakt si v tom životě dělat, zase znova, tak prostě přišla krize, nebo pomaličku přišla do Čech a já jsem vlastně začínal z nuly, de facto bez kontaktu, protože takový ty kontakty, ty z toho veřejného života, to jsou kontakty, které rychle zmizí a nikdo se k vám pak už, jakoby, nebo ne nikdo, to bych jim nechtěl křivdit, ale mnoho z těch, kteří vás jásavě objímají, tak pak už se rychle ztratí na druhé straně ulice. Takže jsem začínal vlastně úplně od samého začátku a ještě v době, kdy vlastně ty zakázky přestaly, zmizely a vlastně i mnoho ateliérů, které fungovaly, zažili tu vlnu toho růstu 2002-2006, kdy bylo nejlepší být vůbec projektantem, tehdy se asi dali vydělat největší peníze, udělat nejlepší baráky, stavilo se hodně. Tak vlastně kolem roku 2009-10 prostě mnoho ateliérů skončilo, zavřelo. Zatímco já jsem teda přežil a jdeme vlastně pomalu nahoru. Mám několik kolegů, pracujeme na takové volné bázi, jako takový studio, ale pořád žijeme, dýcháme, chystáme stavby, co jsme postavili, stavili jsme interiéry v zahraničí. Není to žádný jásání, ta doba těch 90. let, kdy jsme začali jako svobodní architekti v roce 92 a projekt založený 4 architekty prostě se rozjel, dělali jsme velký domy, tak to myslím, že už mě nepotká. No, člověk nikdy neví. Třeba ještě nastane něco, nastane doba, kdy bude zapotřebí opravovat to, co se tady napáchá. To určitě, tak my hlavně hodně opravujeme. Teď se hodně opravuje, přestavuje věci, které dříve by nás až tak nelákaly, tak najednou jsou zajímavou kreativní zakázkou. Děláme za 3x honoráře než v těch 90. letech. Myslím, že děláme velmi poctivě. A že ten, kdo si nás najme na nějakou práci, jestli to je rodinná vila, nebo autosalon, nebo něco jiného, takže je s tou prací nakonec spokojen. Takže my se tady na tom zastavíme
protože náš čas vypršel, ale dostali jsme se k velmi zajímavému tématu. Musíme si popovídat vůbec o tom, co vy si myslíte o současném takové té stavební módě, co si myslíte o dnešní Praze, co si vůbec myslíte o politice, co napáchali třeba právě tady v těchto otázkách toho třeba vzevření toho našeho města. Takže se sejdeme ještě jednou. Já si dovolím pozvat vás ještě jednou. Pro dnešek vám děkuji. Vám také děkuji, vážení televizní diváci. Věřím, že jste se dozvěděli spoustu zajímavých věcí. Já teda ano. A na našeho dnešního hosta, architekta Jana Kasla, se těším zase při našem příštím setkání. Mějte se pěkně. Nashledanou.